V Hlohovci to umí pořádně roztočit. Přesvědčit se o to mohl každý, kdo zavítal na letošní ročník krojového plesu. Tančilo se, zpívalo, nechybělo dobré víno, zkrátka dobře pohodová atmosféra byla cítit na každém kroku. Tak krojovým plesem většinou začíná ta plesová sezóna, otvírá se a vzhledem k tomu, že těch plesů postupně ubývá, skutečně je to pozorovatelné, tak je to také jeden z mála plesů, který vůbec té plesové sezóně tady v Hlohovci je. Oficiální zahájení plesu obstarali krojované páry před tančením České besedy. Tanečníky nadšeně sledoval do posledního místa zaplněný sál. Zahajuje se ples Českou besedou. Po tancování České besedy je normální zábava a o 11:30 je volení stárka, kdy předávám stárkovství. Stárko se právo a on pak rok se stará o chasu vlastně. Přestože je nedílnou součástí krojového plesu volba nových stárků, o bezproblémový a veselý chod plesu se starají ještě stárci úřadující a nutno podotknout, že své úlohy se i tentokrát zhostili na výbornou. A jak už zaznělo, jedním z hlavních bodů programu plesu je volba nových stárků. Jak v praxi vypadá? S klukama nastoupíme, zaspíváme si písničku, zaverbujeme, předáme stárkovské právo. To není jenom tak stárkovat, tam záleží, to je hodně starostí, zařizování. A co vlastně všechno tedy nové stárky čeká, na co se mají připravit? No tak ono v podstatě začíná to krovým plesem, kde vás volí, že jo, kde se teďka nacházíme. Jedni starci tady končí, druzí začínají. První větší akce, kterou musí noví starci organizovat, jsou majové hodky. Ty bývají někdy v květnu. Předehra hodů, řekněme, no a hody teda to je akce, na kterou vlastně to je ta alfa a omega toho roku celého. Je to totiž dvojdenní akce a v podstatě ti starci to mají za úkol prostě rozchodit, že jo, celé. No a potom v podstatě už jenom ten ples další, jsou tak tři větší akce za ten rok, potom samozřejmě nějaké menší akcičky, ale to už je taková spíš sranda. A jak už dosluhující stárci avizovali, během večera předali žezlo svým nástupcům, na kterých bylo zřejmé, že se svého nového úkolu chopí jako správní chlapi. Nám nikdo neříkal, my jsme se rozhodli sami, chceme to dělat a děláme to pro lidi a snad budeme dobrý stárci. Jaké budou vaše povinnosti? Co teďka všechno budete mít na starosti? Co budete muset zařizovat? Tak vlastně organizování veškerých těch chasovních akcí, od hodku, hody, my máme tady vlastně chasovní fotbal a takto fašang, veškeré vlastně tady takto ty kulturní akce. No. Co vy a kroj? Jak dlouho chodíte v kroji? Kdo vás k tomu dovedl? Chodím odmala v kroji. Vlastně celá moja rodina, sestrenice, všetci chodí v kroji a chodím vlastně druhým rokem v Číl a baví mě to tady mezi týma lidma, je to strašně fajn. Tak já jdu vlastně teď pátým rokem v kroji, baví mě to, dostal jsem se to vlastně do toho, že kamarádi, všichni jsme se tady známe vlastně, takže nikdo mě do toho nenutil, šel jsem do kroje rád. No. Krojový ples roztančil sál do pozdních nočních hodin. A jak jsou na tom v Hlohovci děvčice a šohají právě co do tanečního umu? Samozřejmě fajn, dobré. Jedný z nejlepších v okolí. Tancovat umí, ozvlášť jsou trošku pod parou, že jo? Ale ona spíš umí tancovat taková ta trochu starší generace, kterým je tak 19-20 a ta naše generace, nám je 15 a ti už tak moc dobře neumí, protože ti rodiče k tomu moc nevedou. Kroje takty jsou v Hlohovci opravdu pestré a bohaté, proto jsou na ně taky právem hrdí. Dědí se to, ale i se to mění tak trochu a pomáhají nám oblékat vlastně babičky a takové, co to umí. A většinou sukně tak 6, těch spodniček 7.
nemůžu žehrat na to, že je krojovaných lidí málo, mladých lidí málo, spíš ubývá té starší generace. Skutečně je to škoda, ale ty kroje z obce mizí pomalu, ale jistě. Nicméně ta obliba těch slavnostních krojů u mládeže zůstává a záleží na tom, jak je moc početný ročník. Teď za sebou máme teda ty ročníky početnější a také to rozhodnutí, že v tom kroji budu chodit, se rozhodlo nebo vzalo za své také víc mladých lidí, takže ano, jsme rádi, že tady ten sál většinou opravdu zaplněný je.